Autobiografie americké spisovatelky Betty McDonaldové Vejce a já vyšla poprvé již v roce 1945, ale dodnes patří spolu s pokračováním Co život dal a vzal k nejoblíbenějším knihám. Málo kdo však zná její českou obdobu Hajny a já Evy Běšťákové. Zatímco Američanka popisuje svůj život mladé manželky na slepičí farmě, doktorka filozofie a z politických důvodů také v 70. a 80. letech dočasná knihovnice v podniku vodovody a kanalizace, s humorem popisuje peripetie dívky, která se z města provdá na hájovnu. A pokud je vám líto, že kouzelný čas Vánoc již uplynul, můžete se do něj vrátit v povídkové knižce Vánoce na nitkách. Tato Běšťákové kniha nezapře 70letou spisovatelku. Ale její tajuplné povídky odehrávající se v posledních dnech roku, plné mystiky, fantasy, science fiction i s trochou hororového napětí a všudy přítomného moudra, si jistě rádi přečtou všichni milovníci Vánoc bez rozdílu věku.